Rožnovský Fus for Life Team otevřel nové centrum stolního fotbalu. Současní členové i noví hráči teď budou mít v podkroví společenského domu k dispozici až 8 hracích stolů. Může přijít kdokoliv, není to limitováno věkem, pohlavím, ničím, může přijít naprosto kdokoliv si zahrát, podívat se, může dovést své dítě, zjistit, zdali je tohle ten vhodný sport pro něj, zdali ho to baví. Co do počtu členů a kvality hráčů je Rožnov takzvaná meka stolního fotbalu. Jsme naprosto nejlepší v celé republice. Další hráče do svých řad tým stále přijímá a nabízí možnost zahrát si i se světovou špičkou. Mezi největší úspěchy našeho klubu Fus for Life patří třetí místo juniorské reprezentace na World Cupu. Dále bych vzpomenul třetí místo a první místo na Swiss Openu, což je otevřené mistrovství Švýcarska, což bylo velmi důležité. A samozřejmě jsme se stali nejlepším klubem v České republice na mistrovství republiky družstev Leonhard. Takže aktuálně jsme lídry. Mezi úspěšné členy rožnovského týmu patří i 18-letý Vojtěch Holub, který je v jedné z kategorií trojnásobným mistrem světa. Zhruba před 3 rokami jsme s kamarády začali lehce chodit po těch místech, kde se ty fotbaly vyskytovaly. Předtím to byly hlavně hospody a začalo nás to teda bavit. Nějak jsme se do toho chytli, chodili na první turnaje, potom se mě ujal Radek a potom jako kdyby jsem začal v tom fotbale jako kdyby růst. Otevření sportovního stánku přijal podpořit i zastupitel Zlínského kraje a senátor Ivo Valenta. Vidím, jaké máte úspěchy, hlavně v zahraničí a je to prima. Otevírací doba nového centra stolního fotbalu bude proměnlivá a informace o ní bude klub zveřejňovat na svých webových stránkách a Facebooku.